Projekt Měsíc náborů probíhá v září a v květnu. Jedná se vlastně o nábor dětí pro sportovní kluby, jako tady například v Rbouských. Ty nábory jsou určeny pro mateřské školy a základní školy prvního stupně. Pro děti je připravena spousta disciplín, navazuje to na dětský den, kde vlastně si děti můžou svoji sportovní zručnost prokázat ve všech směrech. Na fotbale mě nejvíc baví střílení na bránu. Nevím, jaký mám názor celkově na tu akci, ale každopádně tady byla moc hezká a strašně dobře zorganizovaná. Myslím si, že jak my paní učitelky, tak děti jsme si to moc hezky užili. Všechny děti, které odjížděly, tak jakoby děkovali. My jsme strašně vděční za to, protože se nám vydařilo počasí. Z toho jsme měli asi největší strach. Měli jsme sice připravenou alternativu mokrou, že bychom to celý přesunuli do sportovního areálu, ale asi by tam nebyla taková volnost jako tady a zatím teda všechny děti, co odjíždějí, tak jsou snad velice spokojení.